kecej, tyhle. Než je mě bude chřetit, jako přijít. Máš brzdí, ta pomůžka je lomá? Ty já budeš tam. Umí, dělej, ne? Dělej, ty. Kde to děláš? Impulse su míry, že udělám na stejně, to připravená. Jak mám rejče su míra? Tak mám tu já. Důležité informace, Oskar Kovačka. Oskar Kovačka průjde si jednou zhruba na 25 km, plus minus. Zhruba v polovině závodu je Oskar Kovačka. Thank you.
Ne, dobrý, dobrý. Tu tu značku. Dobrý? Jo, dobrý, dobrý, v pohodě. Jo? Jo. Tak já musím řídka srovnat ten pohled, jak jsem letěl. Bude nějak pomoct? Dobrý, já to musím tady jenom. Jo, bych jen to kolo, prosím. Jo. Tady to je. A hlavně jak zůstává na tom? Jo, dobrý, v pohodě. Kdyby neměl přilbu, tak možná špital. To byla mrda jak do hlavy, jak svině. No, já jsem slyšel jenom ranu. No. To je hned, no. Tak by potočilo, že tam nemám k tomu přístup, teď? Zrovna takhle. Zkusím takhle? Já myslím, že je to nebude o moc lepší. Jo, díky moc, ještě mi to podeš, prosím tě. Jasný, teď. Myslím, že to musím dotáhnout, abych neharboval ještě jednou. No, to už snad. Teď už asi nic nedoženu, teď už. No. Ne na dojeti. Teď už výsledek. Bohužel no, přihodilo se. No jo, tak. Co se stalo, značka? Značku jsem trochu brnkl. Aha. Tak jsem uviděl na poslední chvilku v zatáčce a už jsem tím... A jde na radši drahu, to se kvejš. Udělat. Díky moc za pomoc, za spolupráci. Tak, opatrně a... Dobře, já jsem se hodil tam. Prosím? Dobře, já jsem se hodil. Je? Tady.
tady. Jo, díky. Jo, díky za spolupráci. Jo, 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 když to budu se tě nějak... Čau.